Máme toho hodně dneska. Teď. Mám toho hodně na srdci. A jednou to frčí, viď? Červení získávají 200 bodů. Vrně. Tak. Modří. Umí. Lev. Vrně. Červení, můžete se mezi sebou poradit. Jenom vy dva. Modří. Umí vrně. Co? Ano, to je správná odpověď. Červení získávají 200 bodů. Tak. Modří. Pokud by se stalo, že nebudete znát odpověď, můžete se... Natočit, co to musí znamenat. Tady je jí. My jdeme ale dolů, jo? No, ale ono se to nechce utéče. Musíme pořád na tom stejném. Když se to takhle bude utéče, tak... Jako takže no, no. Byste se měli dělat první koule, až potom dělat. Já už mám hlavičku.
Tak zůstávají na chatě. Kámo. Potřebuju, aby...